Krásný den, vítám vás na soutěži o cenu Stavlaj. Nastoupili nám páry tříd do stylíte C, tentokrát Matina, někteří říkají, že to docela netradiční, ale si myslím, že podáme potřeba se pořádně rozdívat, aby ten standard stál za to. Takže děkujeme, že jste přijeli, tak na ráno. Karla Barka z Ostravy. Pan Benedikt Šmeslenská.